My jsme moc rádi, že jsi k nám dorazil. Sledujeme tě na Facebooku a tak jako sledujeme tě v té kariéře. A já jsem se chtěla zeptat, máš takový jako krásný jméno jako já? Nádherný. Kdo ti to jméno dal? Já si myslím, že mi to vybrala asi maminka. To jméno se jí vlastně taky líbilo a já jsem rád, že mi ho dala, protože vlastně tím, že mám Daniel, tak teď mám tady vlastně syna, 6 letýho skoro, a vybrali jsme jméno jako Denny. My jsme trošku podobní jako já, nechtěl jsem ale stejný, tak jsem vlastně našel takovýhle a jsem rád, že takovýhle jméno mám a že můžu jít společně jako ty. Tak to je fajn, já mám taky syna Daniela, parádní, protože nás takhle okouzlilo. A ještě jsem se chtěla zeptat, my se známe z Blšan, když jsi hrál s Klučkem v Blšanech. To je pravda. To je historie. Jak vzpomínáš na tvoje začátky po boku Luďka Zelenky? Musím říct, že ty začátky byly nádherný, protože vlastně v nějakých 18 letech jsem měl tu čest jít do Blšan, kde vlastně pod trenem Bílkem a tady s klukama, jak tam byl tam Zelí, že jo, Pešir tam byl tam Polodná, byl tam spoustu super kluků a vlastně tady si mě podkřídla a myslím si, že mi dali takový ten dobrý start do té kary, protože jsem měl tu šanci tam hrát s klukama. Dvakrát jsem mi podržel, zachránil jsem tu ligu tam vlastně díky mě, dal jsem 2 góly proti Teplicím, jeden proti Příbrami a dal jsem vlastně 4 body a tím pádem jsme se udrželi v lize. Ne, ale fakt super, já myslím, že Zelí mě tam hodně podržel i kluci a vlastně od té doby se takhle jakoby známe a mám jakoby tu čest i sem jezdit na tyhle sportivní akce, což mě hodně těší a doufám, že i do budoucna ta spolupráce s náma bude nějak probíhat. Bude, já musím říct, že mě podržel hlavně Dan, říkal ty góly, tak jeden z nich byl proti Příbrami, kde já jsem předtím nedal penaltu a on pak dal v závěru gól, který kdyby nepadl, tak to nedopadlo. A byla by to moje vina, protože já jsem nedal penaltu, takže díky, Dané. A samozřejmě strašně děkuju za to, že jsem i s klukama jezdíš, protože pro ty naše caparty je to tady strašná čest a strašná radost se s tebou zahrát a že se do toho takhle zapojíš. Říkám, jsem jako velký jména, ale ne všichni si zatrénujou, ty jsi to vzal prostě jako úplně normální kluka, přestože jsi reprezentant, máme z toho radost. Takže děkujeme moc a budeme strašně rádi, aby se sem kdykoliv se zase zastavil, připravíme ti tady domácí prostředí a budeme strašně rádi, když ti dopadne vyjednávání se Sheffieldem a podepíšeš smlouvu, jak to vypadá. Tak vypadá, že to na dobré cestě, samozřejmě ty informace nějaké jsou, nejsem ani oficiálního, ale mělo by to tak být, že snad začátkem týdne by se všechno mělo vyřešit a já doufám, že to tak dopadne, protože jsme tam de facto rok, ale Denny tam chodí do školy, máme tam už barák a všechny věci a jsme tam zabydlení a já bych byl rád, kdybychom tam ještě pár let vydrželi, ať nejen kvůli mě, ale to samozřejmě kvůli rodině, protože Denny se naučil super věci za 4 roky, co tam je a teď mám dceru 9 měsíců a rád bych jí dal ten lepší start do toho života, než jsem měl já, že když potom půjdu někam ven, tak ten jazyk bude umět, protože já jsem odešel ven a musím říct, že ve 22 letech se učit angličtinu není vůbec nic příjemného, takže s tímhle bych jim chtěl trošku víc pomoct. A teďka z jiného soudku, když trenér Roba odstoupil, máme novýho trenéra Karla Jarolíma, jak se těší na tuhle spolupráci, budeš jezdit pravidelně na srazy i teď, samozřejmě je to hodně na trenérovi, ale ty jsi připravený, odhodlaný, nachystaný ve formě? Tak nachystaný jsem samozřejmě vždycky, pro mě byla čest, nebo je čest být v nároďáku, ať je to v jakýkoliv situaci, jestli hrajou nebo nehrajou, prostě když člověk je v tom nároďáku, tak myslím, že už je to nejvíc, co může v té kariéře dosáhnout a já jsem nikdy neřekl, že bych nároďák nechtěl reprezentovat, takže když ta situace přijde, že mi trenér Jarolím zavolá a řekne mi, že bych chtěl, abych chtěl na první sraz, tak já samozřejmě vemu všechny věci, které mám a mažu jsem na nároďák. Držíme palce, ať se ti to daří. Děkuju moc. Ahoj. Ahoj. Také díky. Give me five.